Program Plná ústa odpovědí uvádí, co je zubní kas. Bolest zubu může způsobovat řada faktorů. Pokud ale přetrvává, je velmi pravděpodobné, že máte zubní kas. Zubní kazy, které se také nazývají kavity, jsou jedním z nejčastějších problémů v ústní dutině, kterému však lze také snadno předcházet. Pokud se zubům nedostává správné péče, vytvářejí bakterie v ústech kyseliny. Tyto kyseliny jsou dost silné na to, aby oslabily zuby a vytvořily drobné jamky, které jsou prvním stádiem zubního kazu. Existují 3 nejběžnější způsoby, jak lze zubní kas ošetřit. Nejčastější formou ošetření jsou výplně, korunky a v některých případech extrakce zubu. Zubní lékař vám pomůže rozhodnout, který typ ošetření je pro váš stav ten správný. I přes dopad, jaký mohou zubní kazy mít na zuby, jim lze ve velké míře předcházet pravidelnými prohlídkami u zubního lékaře a dodržováním správné ústní hygieny, která zahrnuje zubní pastu s obsahem fluoridu a elektrický zubní kartáček. Na trhu existuje mnoho elektrických zubních kartáčků, ale podle zubních lékařů je Oral-B vždy sázkou na jistotu. Další roky pak už jen stačí dodržovat zdravé návyky a užívat si zdravý úsměv. Základem zdravější ústní dutiny je Oral-B. Čistěte si zuby jako expert.